Ve středu Olomouce bydlí můj strýc Jarek Cabicar. Je odjakživa velký sportovec a přesto, že je mu už 84 let, stále jezdí na kole. Dnes nám bude dělat průvodce. Koupaliště přírodní Poděbrady, olomoucké, výborná voda, jedna z nejčistších v republice. No já jsem kdysi vám si dal přes Máchovo jezero, rozumíš, bez nějakého doprovodu. Jo. Nebo přes Černickou přehradu, já blbec, no tak mladej. No jasně, no. Teď už člověk uvažuje. Dobrý. Strýc Jarek nejenže jako kluk přeplaval Máchovo jezero a Těrlickou přehradu, ale taky jezdil z Hradce do Olomouce na kole bez přehazovačky s torpédem. Abychom si odpočinuli od valašských kopců, vlků a medvědů, vyjeli jsme si společně do Litovelského Pomoraví. Je to úplná rovina a potkáme tu maximálně bobra nebo nutrii. Dům přírody v Horce je galerií, která slouží jako brána do přírody zdejšího chráněného území. A je tady hrozně moc přemnožený bobr a už i nutrie. O Tatrahaj nemluvím, ale bobr se přemnožil a ještě za Olomoucem už je hrozně popadaných stromů okousaných od bobru, jo. Vyrazit můžete přímo z Olomouce, kde si určitě prohlédněte orloj s dělníkem a chemikem od Karla Svolinského. Původně měl hrát Internacionálu, ale z toho naštěstí sešlo. Nebo zaparkujte u jezera Poděbrady, kde je bezvadné koupání. Řeka Morava líně meandruje lužním lesem. Líněji už to nejde. Má tak pomalý proud, že její tok v této části označujeme jako vnitrozemskou deltu. Naší první zastávkou bude hospoda na Starém Mlýně v Hinkově. Na zdraví. Na zdraví. Bylo těžký, tak měli kousek vlakem, tak mě ho tam dostal. Na zdraví. Nádraží. Strýc Jarek byl v učení v Hradci Králové. A protože se po škole nudil, začal s kamarádem Milanem Majerem boxovat. To byl rok 1950. Když pak pracoval v uničovských strojírnách, založil tam v roce 1960 juniorský boxerský oddíl. Ten pak vedl 18 let. Na to se srdce směje. V pohostinství pod Lipou ve Lhotě nad Moravou mají skvělý uzený bůček a žebírka. To napadlo moji ženu, já bych to nekoupil nikdy. Ale ona, že byla lenošná, tak chtěla elektrokolo. No a pak z toho vznikly dvě. Ano, strýc má elektrokolo. Koupil si ho, když mu bylo 80. Dnes jedeme na pohodu. Hospůdka u vody v Březovém je taky prima. Dáme si litovelský jontový nápoj. Ale kdo už jednou přesedne na elektrokolo, už nechce jet na obyčejným. To je takový rozdíl a tak něco úžasného. To máš požitek z jízdy. Větr, nevětr, kopec, nekopec. Šlapat musíš, ale hrozně to uleví. Litovelské Pomoraví je chráněná krajinná oblast lužního lesa podél řeky Moravy, která se táhne od Olomouce přes Litovel až do Mohelnice. Teď míříme do Hanáckých Benátek, tedy Litovle, středověkého města postaveného uprostřed 7 ramen Moravy. Pýchou města je novorenesanční reálka z roku 1901. Na náměstí, kde je barokní morový sloup, navštívíme secesní kafé restaurant Záložna. Servus. Servus. V
V roce 1972 se stal strýc Jarek šéftrenérem Severní Moravy a pak v Dukle Olomouc trénoval juniorskou reprezentaci. S mladými boxery pak dosáhl spousty vítězství a jeho odchovancem je současný reprezentační trenér mužů Miroslav Vrba. A začalo pršet. Už zase. Na tu předpověď se nedá vůbec spolehnout. Řeka Morava je oblíbená mezi vodáky. Od Litovle do Olomouce je sjízdná celoročně po Malé Vodě a Mlýnském potoce. Od 1. srpna do 31. března jen po hlavním toku z důvodu ochrany ptactva a dalších živočichů. A teď se zastavíme ve vyhlášené restauraci Lovecká chata. No což, dnešní výjížďka je odpočinková. Už jsme měli klobásu, uzený bůček, čokoládový dort a nakonec jelení guláš. Příště to vypotíme v kopcích, protože elektrokola zatím nemáme. Ty si koupíme, až nám bude 80. Tady byly takové louky, tomu říkají henčinské louky. A vždycky se to zaplavilo a my jsme na bruslích jezdili až do Brovského ulice, bylo to úžasné. A hokej jsme hráli všude, na každé louce. Řeka Morava je sice olej, jak říkají vodáci, ale dokáže být i nebezpečná. Hlavně ty jezy. Byl tady školní výlet někde od Ostravy a oni tady se slavili u toho splavu a dívali se, tady jsou turbíny 4 a je tam ten válec, který vrací tu vodu zpátky. Jo? A kluk vůbec neřekl paní učitelce nic a skočil do té vody a když nevyplaval, tak učitelka skočila za ním. Zůstala tam i paní učitelka a měli ještě vodáckého instruktora, dospělého, myslím, 25 let, který byl nějaký výborný muzikant a ten skočil za nimi a taky všichni 3 se tam utopili. Tak na sebe dávejte pozor a příště si zajedeme do Lužických hor. Tak ahoj. Hovk.